Přes šeprdovou bejsku, něco zapálíme, co ty na to? Ty prde, jak jsi mohl, a už se vrací. Aha. Aha. Prejeď, ty vole! To bys projel, to bys projel. Já jsem nevěděl, jestli spadne blíž nebo dál, víš, protože ta fyzika udá. Aha! A je to tady, vole. S bohem, vole. Na to... Ty vole, prostě... Ne... Escape. Nemá cenu vůbec tohle. No. Co jsi udělal? Co neudělal? To nikdy je? Jo, jenom zvypadl, tak je zvednu. Ne. Koko, to zase jsem... To je ty koko, sračka. Dveře se tu otevřely? Aha, had něma vylezl. Ty jsi ještě nezvykl? Ne. A to jsme se tam usmáli. Tak já jdu bránit ten Lars, vole, aspoň. Tak já mám... Panther padá, vole, do toho Arudy. Aha. Tak nic. On spadl na barák a vybouch. To bude asi bolet. Ups. Aha. Ty jsi... Já jsem na rama bol. Lavý pas, piči, nevadí. Jak by otočilo. Nechci nic říkat, ale už je to v pohodě. Ty vole, 11. No, pěkný. Nevadí. Komu to pěkně mi řekni? Komu? No mě je jdu zítra do práce a baví mě to, takže jedem, ty vole. Hahaha, najednou ho to baví. Aha! To? Je na střeši. Kdo to robí, nezde? Zas nestejneš, tak. Zastavím tady pod střechou a hned... A on je tady! Já bych se měl přejet. Vypítle. Aha. Proč letím? Jsem za stěnou. Okej. Kurva, to kdo? Aha. Ty hajzl. Jak spadl? Se pa prvě si nečo rusaci padají. Kurva těsné. Jak to tam vole? Chápa, to že jsem povedal minule, že si žít, tak to jsem nemyslel vážně, tohle to máš. Kokot! Kokot! Kokot je to jde na píče! Jebe! Je na cestě, je přímo na cestě. To si mal háta, to žůl, vole, nehůči za to píče, hátovat, aby to padlo sem. Dík. Aha. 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 Jo, Sepa zabije mě. To je? Pak už zlá nám jel pod mě naložit.
toho jsem zabal, dávaj. Pičo! Dobrý! Dobre, radšej letím pryč. Aha. Dobre. Teraz sepa. Dávaj. Aha. Jak to nestíhá ty čísla ani ty všechno rychlo domů do pekoly založit. Hej, co? Kurva, nechom. Na mapě co nevidím. Halo. Ještě ani nezačal klesat. Asi prekonám lunární poni. Halo. Halo, už se slonka. Už koukám slunku zarovno. Že to ten server tak úplně začne lagovat, ne? Peťo, seš pojištěnej, doufám. No, ale to se mě klesá, co ti jebe. Už klesá, už klesá. Už jsem v stratosfére. Už jsem v stratosfére. 54 metrů, 55 metrů. Bum! Buchlo to! Buchlo to? No. Takže už tam nemusím letět. 55 kilometrů ho mám. 58.